Po zápase v Ostravě asi spoustu fanoušků zajímalo, kdo dnes dostane důvěru mezi třemi tyčemi. Hugo, byl jste to vy a splatil jste tu důvěru dokonce nulou, tak jak se cítíte? Jo, tak jsem moc rád, že mě trenéři podrželi a po té Ostravě, kdy se to moc nepovedlo, tak mě nechali v bráně a jsem rád, že se nám to takhle povedlo. Po první sezóně jsme udrželi nulu, takže jsme všichni spokojení. Přesně jak říkáte, vy jste na tu nulu docela dlouho čekali. Může to teď pomoct, myslíte, celému mužstvu? Jo, myslím si, že když tým udrží vzadu nulu, tak se celému mužstvu hraje dobře a to je i náš případ. No. My jsme těch gólů dostávali hrozně moc a i když jsme jich hodně dali, tak z toho pak žádný body nebyly, no. takže si myslím, že nám to může pomoct. K té nule vám dnes pomohl i Krch, když tam vykopával balon, který letěl za vámi, tak pozvete ho na pivo, nebo má to u vás? No tak Krchy za mě zaskakuje docela často, takže asi mu poděkuju, no. Obecně ta hra nebo souhra s obránci, je to také něco, co se třeba postupně pro vás zlepšuje? Je to čím dál jednodušší pro vás, více si rozumíte? Jo, tak každým odehraným zápasem tak si s klukama rozumíme víc a víc, takže určitě se to zlepšuje. No. Děkuji vám za rozhovor, gratuluji. Taky děkuji.